Nazdar lidi, já vás vítám u první epizody Call of Duty Black Ops 2 po dlouhé době konečně. Ano, děkuji. Hned vám řeknu, co se dělo, protože já jsem měl problém hlavně s tím, že když jsem vždycky udělal jednu epizodu, tak se to hrozně lagovalo a nevěděl jsem proč. Ale teď už vím proč. Takže konečně můžu udělat tady tu epizodu a jak můžete vidět, mám 14. level a to je jenom kvůli tomu, že jsem udělal... A to je jenom kvůli tomu, že jsem udělal asi 4 epizody a všechny se prostě lagovaly. Ale teď už je ten problém vyřešený a jdu vám ukázat, jak tady budu první. Tak hlavně jsem přemýšlel jsem o tom, co hlavně budu v těch epizodách říkat, protože přece jenom furt takový kecání je nudný, že jo, takže jsem přemýšlel, kdybych udělal třeba nějaký troll epizody nebo takhle a hlavně ty epizody ze zombie modu, to by mohla být docela sranda. Takže klidně napište, co si myslíte. A protože rozumíte, takový kropení jenom tak... Takhle jenom tady furt chodit a kropit, nevím jestli by to nebylo až moc nudný. A taky asi potom časem možná na další epizodu by to mohlo být, bych udělal headshoty 2, jak aim boot. Bych si udělal napsal program, který by mě náhodně vygeneroval sekundární zbraň a primární zbraň. A asi bych hrál, to by mohla být větší sranda, kdybychom tam třeba, bych tam dostal třeba nůž, že jo? Jenom tak. Asi 7-2. Kdyby náhodou s vás někdo hrál Black Ops 2 na Steamu, tak si mi přidejte, mám tam nick Terror HP, takže se to vůbec nebojte. X-ray vision. Co tady máme? Ty vole. No. Nestihl jsem kuchnout. Jo, budík, dobrý. Co lekl, tyhle, jak... A příští epizodu bych možná udělal s těma... Ty vole, headshot. S těma, s tím zombie modem. Což bude možná i větší sranda. A co jsem to ještě chtěl říct, jo, a chystám určitě ty epizody nějakého toho Slendra. Ale tady někdo kempí. Ne! Málem. To je všude enemy. Není možné. Ten tady střílí jenom tak, jako... Ty vole, ze všech stran normálně. A asi bych vždycky udělal v té jedné epizodě... jednu mapu, možná dvě, záleží, jak by se to rychle stihlo. No. Aby se to vlezlo aspoň do těch 10 minut, protože pak už to asi je trochu nudný a
Korně, no. A už je to trochu nudný a... Čo, můžeme plavat, hej? A? Nemůžeme plavat, ha? Škoda. Hej, už letí, už letí. Oh shit! Dej mi tu krabici, ty s... Ty vole. A vítězíme a jsem druhej, no není to zase tak špatný. A ukažte, finálová kamera. Pěkně noza dostala svině. Tak tohle byla jenom taková rychlejší epizoda, abych se vás zeptal aspoň, jestli chcete teda nějaký ten, mod, abych hrál. Protože si myslím, že ten zombie mod bude docela sranda a pak než udělám, nebo možná do příští epizody to teda bude to, ten náhodný generátor těch zbraní, tak můžete třeba napsat do komentu, pokud se vám to líbilo, tak napište do komentu, za jakou zbraní bych měl hrát. Mám jich tady teda pár zatím. Takže kdyby se vám nějaká líbila. Jestli s brokovnicí, nebo tady s prasečákem třeba. Jestli mám hrát solo epizodu se sniperem. Nebo tady s těma malejma s těma, jak se tomu říká, vrtačkama. Nebo tady s nějakýma zbraněma. Je to na vás, napište. A zkusím s tím zahrát. Já doufám, že jste si tady tuhle takovou trošku rychlejší epizodu užili. Já jsem rád, že jsem vyřešil problém s lagama teda. A napište do komentů, co si myslíte, pokud se vám video líbilo, dejte lajka, napište komentář, popřípadně subscribněte a uvidíme se u další epizody, třeba u zombie epizody. Peace!